Tady se byl zapřený nohama. No jo, tak když se mají takovýhle děravý, tak jim tam teď už vyvojíme. Ale přitom to by mělo jako být hodně dobrý, protože to je do terénu stavění, jaký dlouho. Vy tedy přijížděli, tak počkej, tak to nevím, jak to vytíká voda normálně. No, no. To určitě zvědavý, mám tady průběžné časy první pěti závodníků. Zatím nejrychlejší čas má vypadí. Vypadí, mimozemška. Druhý Janda Benda. Já to, počkejte, já to točím teď to. Třetí Honza Zderčík. O 2 vteřiny před Karlem Dvořákem. No, takhle hezky najedou, hele. Takže nejrychlejší čas je zatím 2 minuty 8 vteřin, přátelé. 2 minuty 8 vteřin? To je Tutičku, toto je ta tyčka tam nahoru. To je nějaký pes adrenalin. Toto je ta tyčka tam nahoru předu. To je nejfůj. Jo? Co je to ta tečka? To je sedu nahoru. To je ten vejpůk. Tak jo nebo ne? To je tání. Tání. To musí mít, jinak by to utopilo. Jinak Lukáš tady je už připraven, což je v pořádku, ale ještě musím upozornit. Osm. Santiago. Taky se Suzuki samurajem. Takže osmičku má Santiago, než se připraví za Lukášem Tešlem. Voní to, viď? Voní to. Oho, já do toho malinko vstoupím, teď jsme tam viděli do té kadrance tuším 9, takže doufám, že to často měřiči zaznamenali. Zajímavý jsem pesem, opravdu tady, nebo... Všichni se něčeho drží, ty lidi. Ty mu dává. Jinak by no, ale ten pes, ale pes se chudák nemá čeho držet. Zadávám si se řídí do cíle. Razantně, jaký... Tím natočkáme. A jsou tady. To je krása, oši, tohleto.